Já začnu tím, že pochválím své mužstvo za to, jakým způsobem dneska odpracovali utkání. Do defenzívy jeden vedle druhého si sáhli na dno svých sil, takže to, že jsme ten zápas prohráli, je jedna věc, ale myslím si, že ten výkon, kterým jsme se prezentovali, tak je to, na čem můžeme postavit týmový výkon směrem k dalším zápasům. Nás malinko dnes srazilo to, že jsme místo do 2-0 dostali gól na 1-1, tam nám to trošku vzalo vítr z plachet. Hráli jsme proti dobrému soupeři, který nás dostával pod tlak, ale i s tím tlakem jsme se celkem slušně dokázali vyrovnat. Byli jsme bezpeční směrem k naší bráně, ale tak jak tak jsme se nevyvarovali pár drobných chyb a bohužel soupeř byl natolik kvalitní, že to dokázal potrestat a proto jsme smutní, že si z dnešního zápasu neodnášíme ani bod. Nechme na Český rozhlas oproti těm zápasům domácím při Spartova Slávy, to bylo určitě lepší, tak je to to, co vás těší, teda to se tomu jistou chválíte, že to bylo. Tak mně se líbilo to, že dokázali i hráči, na kterých je postavená ta ofenzivní složka, dokázali hrábnout zpátky do defenzívy a byli platní směrem pro tým v obrané činnosti. To je to, co nás může posunout dál, takže pokud budeme dobře bránit a budeme vycházet z zajištěné obrany, tak kvalitu směrem nahoru máme a v dalších zápasech věřím tomu, že se i prosadíme. Bohužel. Je přišla jako velkou vynikající těch 30 minut, souhlasí, že pak se to trošku zlomilo třeba? Tak my jsme už v zápase Boleslavi nemohli Sukavy využít, protože byl v trestu za karty. Tam nám hrozně chyběl. Prostě on teď v té zimní přípravě vypadal velice dobře. Jo, ve všech těch zápasech, v tréninku, čekali jsme jenom na to, až budeme moc postavit do sestavy. A dneska zase ukázal, že je velice platným hráčem a pro nás velice důležitým hráčem. Bohužel. Kotník. Až se tam na ševu hrál na křídle, pak na druhém křídle, nebylo ve hře, když tam šel hláďat, že bude ještě dopředu, a jsem třeba čekal, že hráč na podhrot. On tam stejně potom hrál v uprostřed, Ješev asi dneska vyzkoušel tři pozice. Až potom, tak my už jsme samozřejmě potom museli reagovat na to, že jsme prostřídali a měli jsme vyloučeného hráče, tak tam už jsme potom trošku jako čarovali s tím, jak to se skládá to mužstvo, aby jsme byli i trochu nebezpeční směrem nahoru, ale ten dneska to byl záměr, že jsme věděli, že na Michala se všichni připravují, proto jsme ho dali z křídla. To se i ta varianta se vyplatila tím, že dal góla. Samozřejmě i on pořád je pod tlakem, tak jak všichni ostatní hráči a tu chybu udělá, jo, ztrácel balony. V prvním poločase jsme potřebovali, aby jsme to víc podrželi, zbytečně jsme se zbavovali balónů, to nebyl jenom on, to byl i Bleška, i Řezně takhle ztratil balón, jeden vedle druhého, takže tím pádem nás soupeř dokázal dostat pod tlak, ale zase to, co jsme od něho očekávali, to splnil. Toho gólu na 2-0 se spíš radoval nebo zkušil to nějak? Já jsem přesně věděl, že taková situace může nastat, protože já jsem v ten moment byl na střídačce a u Kaučinku byl asistent a když jsem šel proti němu, tak on se radoval a já jsem mu říkal, ať počká, protože jsem hnedka viděl komunikaci rozhodčích a v ten moment mi bylo jasné, že se tam bude řešit offside. Divíškovo vyloučení viděl? Já. Ještě jsem ho neviděl a asi. Možná znáš Pepu úplně nejvíc nás ze všech, ale Pepa je poslední hráč, který by chtěl někomu ze soupeřů ublížit. Jo? Takže to, že dostal červenou kartu za nějakou za hrubý faul nebo za nějakou agresivní hru, nevím, jak to prostě rozhodčí vyhodnotí, tak tam určitě nešlo o úmysl, tam to spíš šlo o to, že to byl nešťastný moment pro Pepu. No. Jestli se můžu optat, když to srovnáte s podzimníma zápasama, s těma pražskýma S, co bylo dneska líp z vaší strany, co vám třeba ještě chybělo v té hře, kromě teda gólu na 2-0, co jste postrádal dneska herně? Věděli jste v prvním poločase, že když hráči našli odvahu založit útok od golmana přes stopery Jirku Texla a přes Suka, když si dokázali odskakovat, ten Filip v prvních 30 minutách byl hrozně platným. Tam jsme přehrávali soupeř, když na nás vytvořil pressingovou situaci, tak my jsme se z ní dokázali dostat a bylo to o té odvaze a samozřejmě to bylo potom o té
té síle, jo, kterou jsme začali ztrácet, protože v momentě, kdy hrajete pod tlakem a hrajete dlouho pod tlakem, tak běhat bez balónu nikoho nebaví. A samozřejmě v momentě, kdy získáte balón, tak jste v únavě. A tam si myslím, že tam byla největší chyba, že jsme nedokázali ten balón ještě víc podržet a víc kontrolovat hru. Jste spokojený s tím, jak se ty dvě kola prezentujete na jaře, jak se vrátili ze zimní přestávky? Já můžu být spokojený s tím, že máme pasáže nebo úseky hry, kdy dokážeme přehrát i kvalitní mužstvo, jako je Plzeň, ale fotbal se hraje na góly, na body a ty bohužel z dnešního zápasu ten bod nám chybí, no. Mrzí nás to.